V Hlučíně se sportovalo, a to konkrétně běhalo. Další ročník stále oblíbenějšího závodu Cool Run byl rozdělen do několika kategorií. My máme čtvrtý ročník Cool Runu běhy městské, kde se běhá trať na 10 km, 5 km, 2,5 km a potom je štafeta. Každý z účastníků se zaregistroval, seznámil s vyznačenou trasou a netrpělivě vyčkával startu, který byl připraven před kulturním domem. 5, 4, 3, 2, 1, teď! A za vašeho potlesku vybíhají závodníci na trase dlouhé 2,5 km, na té zkrácené trase, která je polovičatá nebo poloviční. Děkuju taky Honzovi Gavelčíkovi, který to tady umí rozproudit, nejenom hudbou, ale i slovy, umí ty závodníky pozbudit a dodávat tady tomu tu sportovní atmosféru. Já si myslím, že je to úžasné, já nevím, jak to dělají. Organizace Sport a kultura Hlučín vždycky tady objedná takové neskutečné počasí. Léto jak má být, ten týden byl takový celkem proměnlivý, ale dneska počasí drží. Několik desítek závodníků, už jsme tady měli hlavní trasu na 10 km. Za chviličku startujeme ten hlavní závod, závod na 5 km, zapsaný do ligy, takže se těšíme, protože to bude určitě super a všem gratulujeme už teď, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Běžci v jednotlivých kategoriích startovali postupně. V horkém dni byl běh velmi náročný. 2, 1, start! Letos se zúčastnilo 90 účastníků, jsme za to hrozně rádi a protože máme poprvé registrovaný závod na 5 km v Moravské lize, tak si myslím, že i přišli zvučná jména vrcholových sportovců. Cíl korespondoval s místem startu a po absolvování městského běhu byli závodníci i hned odměňováni památeční medailí. Kromě medaile čekali na všechny účastníky i další dárková překvapení. Každý dostane medaili, letos jsme nechali pro každého sportovce vytvořit ponožky s naším nápisem Cool Run, dostanou pivečko, svíjany a každý dostal medaili. Závěr závodu Cool Run se nesl v duchu hlasité podpory diváků a dolaďoval tak zaslouženou atmosféru. Děkuju všem sponzorům, všem hlavně tady zaměstnancům opět. Děkuju hlavně všem, kteří pomohli s organizací tohoto závodu a všem těm účastníkům, kteří se účastnili. Velký počet závodníků svědčí o velkém zájmu o tuto sportovní akci. Z Hlučína Radana Doležilová. Je v cíli a já si jdu s ní popovídat, protože mě zajímá...